Kapitola 8, strana 1, cvičení 6. Přečteme si zadání. Napiš a vymaluj sloupec. Tak, půjdeme zapisovat, kolik je v těch sloupcích. Takže tady to vemo po pořádku. Žlutý, žlutý 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano, je zde 8 kostiček. Hnědý. To vypadá, jako kdyby bylo o jednu nižší, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano, je. Ten červený je o dvě nižší než ten žlutý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ano. A 6 je o dvě méně než 8. A ten modrý, když to takhle porovnám, o jednu menší. To by mělo být 5. 1, 2, 3, 4, 5. No super. Jak jsem to krásně odhadl a byla to pravda. Tak, zelený. Ten si vymaluji třeba tenhle ten a teď si vemu pastelku a zapíši počet. Dvě. Tak, dvě. Fiala, fialový. Tak, to si vymaluju. Tenhle sloupec. Jeden, dva, tři, čtyři. O jednu méně než těch pět, to je jasný. Takže čtyři fialový. Světle modrá. Tak, tady vedle té tmavě modré, to je o, tři méně, o dvě méně. Uj, tady jsou jenom tři, už jsem se málem přeřekl. 3, no a oranžový, tak to je jednoduché, ten sloupeček má jenom jednu kostičku. Tak, čili pište a potom vybarvěte a zase pište. Zvládnete to sami.